Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zvětšit velikost písma v systému Windows 10. Jako první věc do vyhledávacího panelu v systému Windows napíšeme nastavení. Je nám vyhledána aplikace nastavení, tuto aplikaci spustíme, jsme přesměrováni do nastavení Windows a zde v pravé části obrazovky vybereme položku usnadnění přístupu. Jsme přesměrováni do detailu položky usnadnění přístupu a zde v levém menu se ujistíme, že máme vybranou první možnost, a to obrazovka. V detailu položky obrazovka už můžeš vidět možnost zvětšení textu, takže pomocí posuvníku můžeme jednoduše zvětšovat text tak, aby nám to vyhovovalo. Pokud jsme si vybrali tu správnou velikost, klikneme na tlačítko Použít. Spustilo se přenastavování velikosti písma ve Windows, buďte trpěliví, toto nastavování může trvat přibližně minutu. A jak můžete vidět, po tomto přenastavení máme text ve Windows zvětšený. Toto by bylo pro video vše, společně jsme si ukázali, jak zvětšit velikost písma v systému Windows 10, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.